Docházejí ti slova při konverzaci se ženou? Slova ti úplně nedocházejí. Jseš dospělý chlap, máš zkušenosti, zážitky, názory a s kamarády ti slova taky nedocházejí. A i když je ticho, tak tě to vlastně nevadí. Takže problém není nedostatek témat. Problém je kontext a tvoje nejistota. Slova ti docházejí ve chvíli, kdy si nevěříš. Když máš pocit, že nejseš dost dobrý. Když se bojíš trapasu. A proč se vlastně blokneš? Protože tě mozek chrání před sociálním přešlapem, před nějakým strapněním a když se snažíš něco vymyslet, tak se prostě většinou zablokuješ. Takže co dělat, když nevíš, co říct? Prostě začni mluvit, úplně cokoliv. Jakmile začneš, mozek tě nenechá přestat. Využij strach ve svůj prospěch. Tady jsou nějaké fráze, které ti můžou pomoct. Ano a. Nesnáším něco. Miluju něco. Víš, co mi to připomnělo? Něco. Jakmile při konverzaci zapojíš jednu z tady těch frází, tak se přinutíš mluvit a improvizovat. Pokud se chceš umět seznamovat s atraktivníma holkama kdykoliv a kdekoliv, umět je zaujmout, vyměnit si kontakt a pozvat je na rande a mít možnost si vybrat skvělou přítelkyni, tak vyraž se mnou na osobní coaching v terénu. Stačí, když se mi ozveš.